Káťo, první výhra na turnaji, velká úleva teďka. Jo, určitě to je úleva, určitě nám to pomohlo, nebo pomůže do dalšího zápasu. Konečně se nám podařilo dát víc než jeden gól a myslím si, že v takových zápasech je to důležitý. A dělali jsme každý své povinnosti, jsme se plnili a to bylo rozhodující v našem zápase. Jste do toho vlítli po hlavě, do toho zápasu, jste tam plynuli z toho teda i tvrdý zákroky, ale zároveň jste hodně bojovali. Byl tady to právě ten klíč k vítězství? Já si myslím, že jo. Byli jsme hodně namotivovaní. Určitě jsme chtěli porazit už to, co se stalo v únoru a teďka na začátku turnaje. Určitě jsme jim to chtěli vrátit a chtěli jsme nějaký zápas vyhrát. Teď nám se tady nedařilo v koncovce a tenhle ten zápas jsme si řekli, že prostě musíme šlápnout a drželi jsme dohromady jako tým. Blokovali holky střely, všichni se snažili a to bylo klíčem tohoto zápasu. Vaše nově složená lajna dala dneska všechny 4 góly, tak jak se vám spolu hrálo? Jo, tak hrálo se nám dobře určitě, tam když něco nefunguje, tak tam potřebuje nějaký impuls bejt a myslím si, že to určitě dobře, že ty lény se trochu promíchaly a jak říkám, tam když něco nefunguje, tak to chce nějaký impuls, aby se něco změnilo, dalo to nějaký nový náboj do toho zápasu, což se povedlo, takže si myslím, že to fungovalo a dneska dobrý. No. Asi osobně i tobě spadl velký kamen ze srdce, když si dala ten svůj gól, konečně něco, na čem se třeba taky chytneš? No, celý zápas těch šancí jsem měla hodně a teďko vlastně první gól, jakoby jsem ráda, že to tam spadlo, určitě to pomohlo. Nemyslím si, že bych hrála nějak jinak, prostě ten gol tam spadnul, jsem za to určitě ráda, nemění to na tom nic, jsem určitě ráda, že jsem mohla pomoct týmu, ale prostě to je práce celého týmu a už je jedno, kdo ty góly prostě dal. Se Švýcarkama hrajete velmi často, mají se tady ty dva týmy ještě čím překvapit? Já si myslím, že určitě tam vždycky jde něco vymyslet, něčím překvapit, ale Švýcarky známe dobře, oni nás znají taky velmi dobře, takže bude záležet v následujícím zápase, kdo udělá méně chyb a to bude rozhodující. No. Každý si musí plnit ty svoje povinnosti a když to budeme dělat, tak si myslím, že můžeme určitě porazit. Asi se ukázalo možná už v těch oslabeních na začátku, že klíčem číslo jedna je pohlídat tvoji spoluhráčku z univerzity, Laru Stalderovou, takže zase přišla na ní řeč třeba před zápasem. Určitě, tam vlastně Laru si hlídáme a tu Miller si tam hlídáme, víme, že to hrajou hodně na ní. Dneska jsem koukala, že my jsme byli připraveni, že to budou hrát na ní a chtěli tam vymyslet něco jiného, ale holky to ubránily tam výborně, byly zrovna na ledě a jakoby hráli to furt jakoby na ní, tam se jí nepovedlo, pár střel šlo to mimo, což jakoby nás pomohlo, holky hodně blokovaly ty střely a vlastně to nám pomohlo. No. U závěru připouštěli jste si vůbec ještě, že by to mohlo skončit jinak než vítězstvím, protože nakonec to byly velký nervy. Byly to nervy, ale myslím si, že jsme to odehráli dobře koncem zápasu. Musíme zůstat, když takhle máme vedení, tak musíme možná to trochu sklidně hrát zodpovědně, nezmatkovat, tak když to budeme každý dodržovat, tak to bude podle mě v pohodě. Už teďka, když jste přišli po zápase do kabiny, už byla cítit jiná atmosféra než tu první polovinu turnaje? No určitě, určitě nám to pomohlo psychicky, že jsme tohle vyhráli a ta atmosféra je hnedka jiná v kabině, to, je to vidět, jako ty holky jsou najednou nahoře, takže si myslím, že nám pomůže do dalšího zápasu.